dilema. Do it like. Zpívej. Ježíšku, panáčku, já tě budu kolebat. Ježíšku, panáčku, zpívej. Já tě budu kolebat. Je, naše Vánoce podruhý. Co to máš tamhle? Takže my máme tady takhle českou hostinu. To je, že? Salát. Sami my jsme dělali se Žákem. Žák a co dělá tady pizza, ale? No to ne. Neukazujte. Tamhle to taky ne. Je, to je hezký tady. A tady máme Vánoce. Tamhle máme strom. Je, to je nádhera. Je. Yeah. Yeah.